Bojo alias Boris Johnson je prý nejvíce socialistický konzervativec vůbec a i z těch, kteří vládli Anglii. Tak to je, prosím vás, nová nálepka Bojo a obávám se, že je asi správná. Tak, co se děje? Slyšeli jste už někdy o Blue Socialism? Myslím, že jo, buď jsem vám to říkala, nebo jsem to sdílela na sociálních sítích. To je vlastně, to byla taková první injekce hned po posledních volbách, kdy se Labour Party začala, nebo respektive začaly tam snahy dávat tu stranu zase dokupy po tom volebním marastu. A také potom, kam ji dotáhl Jeremy Corbyn a jeho soudruzi z toho až extrémního leva. Labour Party totiž patří spíše do takové solidní, konzervativní levice, levicového středu. Jenomže právě neomarxisti ji zatáhli právě Corbynovci, oni se jim tak říká, Corbynovci ji zatáhli právě až hodně doleva. No a taky potom vlastně ztratili spoustu volebních obvodů, nevídaný, prostě nevídaný. Tam, kde vždycky volili je, tak najednou volili Bojoa, respektive jeho stranu konzervativce, což prostě není normální v těch obvodech. No, takže zatímco Labouristi a Labour Party se snaží nějakým způsobem dát dokupy, nicméně Jeremy Corbyn je pořád lídrem strany a zatím se vůbec nedaří prostě pokusy o nalezení někoho nového do vedení té strany, víceméně nakonec stejně vždycky nějakým způsobem selžou. Takže uvidíme. Ale co se teda zatím děje? Takže mi přijde, že ta strana se tak nějak jako plácá sem tam, ale kdo se toho blue konzervatismu, tedy modrého socialismu, blue socialismu, kdo se ho chopil, tak překvapivě je nakonec Bojo, extrémně pravicový kandidát, tedy byl vždycky dneska ministerský předseda. Co dělá? Tak on, prosím vás, udělal extrémní věc, nebo extrémní věci. Jeremy Corbyn je v podstatě na mrtvici z Bojoa. A to proč? Bojo totiž udělal to, že mu normálně vykrad program. Jednak chce stavět 100 nových nemocnic, což je pravda, že Británie definitivně potřebuje, určitě. Ovšem, byl to program Labour Party a teď ho normálně Bojo prosazuje. To je jeho nový plán. Což je dobře. Ty čekačky v nemocnicích, nebo kde lidi umírají v sanitkách, protože je vozí od jedné nemocnice k druhé, které jsou přeplněny a nemůžou je vzít, ty se fakt množí, to je jako docela špatný. A nebo čekající pacienti na chodbách, čekající na vyšetření, to je prostě taky častý jev. Takže v některých oblastech víc, v některých méně, samozřejmě to tak je. Takže definitivně to prostě to zdravotnictví, to NHS, tu injekci potřeboval. Co ale zatím vidím? Zatím samozřejmě ještě brzo na to hodnotit. Já zatím vidím spíš spoustu peněz vyhozených do reklam. Protože když jdete třeba na autobusové zastávce, máte reklamu, volejte, když je vám špatně, NHS, zdravotnictví nebo prostě. Tak 111. Takže na autobusových zastávkách reklamy, na internetu a takový blbý reklamy videa, prostě, kde vám ukazují, že vám je špatně od žaludku někoho, prostě kdo si drží něco, co, ať vám je špatně a to, a teď se vám ukáže, volejte 111, když vám je špatně. Dobrý. Tak jako zatím se, jo, nebo prostě dítěti se najednou dělá špatně, jeho rodič v šoku, co má dělat, volejte 111. Dobrý. Tak jako dobrý, že se nasypalo spousta peněz do sociálních sítí a do i offline reklamy prostě na internet, jako na NHS dobrý, ale zatím spíš se lidi řeší prostě, že strašně dlouho trvá, než se můžete objednat doktorovi a když jdete do takzvaného walking center, což jsou takové jakoby pohotovosti, tak je to fakt spíš tragédie, než něco, co vám pomůže a tak dál a tak dál. Tak zatím samozřejmě se nic neděje, ale řekněme, musíme dát té vládě čas. Další věc je, že Bojo chce vyhodit, myslím, 1000, nebo kolik jich bylo, ne, dokonce 4000 nových autobusů mají, prosím vás, jezdit. Je pravda, že třeba teď vyhodili autobusy, nevím teda, jestli to už Bojova záležitost, nebo, když vlastně asi jo, protože on už tam vlastně předtím byl, tak možná asi jo, nebo jestli to je londýnská věc, nevím, ale jezdí nový autobusy, který mají už nabíječku, každý sedadlo, můžete si nabíjet mobil, tak jako, nevím, jestli to mají zatím všichni, ale tady v oblasti, kde bydlím, tak už to tady je, v západním Londýně. Nevím, jestli to jsou všechny linky, ale přijde mi, že docela dost autobusů to už má. Teďko, tak uvidíme, tak to je taková příjemná věc, ale tak tady jsou autobusy hybridní, tak oni ty elektřiny mají asi dost tím pádem.
No tak to jsou asi takové největší věci. Samozřejmě se dělají teď velký nábory do řad policistů. No tak snad dobrý. Uvidíme, co bude s bezpečností. Další věc je, samozřejmě, to už jsem vám asi říkala, Boujo chce vypovídat cizince, kteří nemají prostě, a místo, aby se teroristi nebo prostě, já si myslím, že se to ale dá rozšířit i na cizince. Pokud tady někdo spáchá nějakou trestnou činnost, tak prostě nepůjde do vězení, aby za ně nemuseli platit daňoví poplatníci, ale pojede domů. A hlavně se to bude týkat těch, kteří mají dvojitý občanství. Dokonce teda tady, jestli vzpomínáte si na tu, což si myslím, že je vlastně moudrý, že jo? Protože byste měli na vaše náklady, ať si prostě stačí prostě deportovat ze země, tam odkud jsou, a ať si každá ta země s nima poradí, co chce, akorát prostě ať není tady. No chytrý, no. Hodíte je na krk jejich domovinám. Tak samozřejmě je to otázka kolem lidských práv, to už jsem vám říkala, to se řeší, uvidíme. Další věc je, jo, tam, jestli si vzpomínáte, tak na tu chytrou muslimskou dívku, která udělala tu dokonalou věc, že přišlo úžasný přidat se k bojovníkům ISIS. A ISIS tedy, ISIS vlastně po češtině, tak odjela, teď tam někde porodila, nějaký to dítě brečela, prostě pak jí umřelo, protože byla v nějakým tom z těch táborů, kde by vůbec nemusela, protože nikdo ji nenutila, aby odjížděla do Brita, z Británie, přidávala se k nějaký té sektě, nebo co to bylo, že jo, to ISIS, který dělají dost ošklivé věci, když to tak řeknu, tak velmi jemně řeknu. No tak ta nebožička chudinka maličká, která přispěla k tomu všemu kolosu těch hnusných věcí, které se tam děly, v islámském státě, tak ta nebožička samozřejmě trpí v těch táborech vzběrných a teď se snaží získat zpátky právo na návrat, nevím proč, ne, teď odjela. Takže chce občanství a samozřejmě prostě a Boujo ho v žádném případě nechce dát. A teď kolujou takový, dokonce už ho jako zamítli, samozřejmě ona se bude prostě odvolávat až do nekonečna, všichni tady na ní čekají s otevřenou náručí, že co s ní, že musí se rehabilitovat, pak by se na ní prostě muselo dávat pořád pozor, jestli zase necvaklo v hlavě, no tak ať si zůstane, já nevím, tak ať stejně evidentně od někud je, není evidentní, že není prostě jako Angličanka. Takže co s ní? A vtipný je, že teď kolujou takový vtipy, dává se její fotka a dává se vtip jako, o co můžete přijít nebo co můžete ztratit na dovolené. A ta odpověď je britské občanství. No a dává se tam fotka, samozřejmě téhle té dotyčné. Tak to jsou takový malý vtipy. No a to jsou asi takové nejzásadnější věci. Boujo, ještě důležitá věc, ale tu jste určitě četli už. Boujo udělal zase změny ve svém kabinetu. Trošku mě děsí, že je taková nezřízená střela. Uvidíme, co z něj vlastně nakonec vyleze. Co je ale zajímavé, je, že on údajně to odůvodnil tak, že měl kolem sebe, že měl prostě špatný poradce, se kterýma nesouhlasil a tak. Tak to je oficiální důvod. Jak je doopravdy, to nevím. Ale teď on, to byl vlastně pan Javid. A teďkon což byl muslim mimochodem, což je taky důležité říct pro to, co vám řeknu teď. Boujova vláda vlastně nemá teď v tuhle chvíli tím pádem, jestli správně koukám, žádný muslimy. A buď jsou to vlastně Angličani nebo prostě jako původní Britové. A má vlastně dva, řekněme, etnický Brity, když se to takhle řekne. Oba dva jsou Indové, většinou jsou buď hinduisti, Panžaby a tak. A samozřejmě ten, který, je to ten, který nahradil Javida, což je teď je, což je minister financí tedy. A to je vlastně člověk, který má vystudovaný prestižní školy, vzal si dceru miliardáře a tak dál, takže a je spojený vlastně s poměrně jako takovými vysokými kruhy i bankovními a tak dál. A je tady jako tak je tady jako dost otázek a je to ale jako je to velmi zastánce Brexitu, vždycky byl, stejně jako Sewella. Takže je otázkou spíš ne jeho etnikum, ale jako takového toho, že je spojen s těma milionářem. A to lidi moc nemají rádi. Takže každopádně uvidíme. No a druhá Sewella. Proč mluvím o Sewelle? Tak to je zajímavý, prostě říkám to hlavně proto, že mi přijde zajímavý trend, že vlastně se možná to není schválně, ale jako by mi přijde, že se dávají pryč z těch důležitých pozic muslimové a nahrazují je Indové.
Je pravda totiž, že Indové v podstatě, když pominu ten strašný svátek světel, který je vlastně normálně hezký, dáte si svíčky, hezky prostě si dají si, je to něco jako Chanuka, tak, ale oni teďko to prostě naposled fakt, to jste viděli moje říjnový video, kdy vlastně oni to pojali, takže dělali šílené věci s těma ohňostrojema, fakt každý večer a úplně šíleně celý týden a pak ještě další dny a bylo to opravdu hrozný. Tak, ale je pravda, že od té doby, kde to skončilo, tak je klid, ale dobrý. Ale jinak je pravda, že o Indech v podstatě neslyšíte. Řada z Indů třeba, co jsou kolem mě, tak jsou buddhisti, jsou to i teda tím pádem třeba vegani a tak, čili spousta tady veganských Hare Krishna a takový obchodů. Jsou jako různý ty buddhisti a tak ty typy. Tak můžu říct jednoduše. No, co ale proč o tom mluvím? Proč jsem o tom začala mluvit? Protože vtipný je, že oni jak na tu sílu nemůžou nic najít a ona se jim jako nelíbí. Tak Guardian je strašně naštvaný kolem toho a vzal nějaký zprávy ještě z Observeru a tak a vytáhli na ní, že to buddhistický centrum londýnský, kam ona chodí, ke kterému ona jako patří, takže má na krku nějaký strašný buddhistický skandál. Samozřejmě, když potom čtete ty zprávy dále, tak zjistíte, že to měl na krku zakladatel toho buddhistického centra, bylo to nějak kolem roku 2016. Ale jako, jak ona asi do toho zapojená, jo? Asi prostě v podstatě jinak, nijak, jenom prostě chodila do toho centra, kde se tyhle věci děly, tak vlastně ona byla členkou, pak když se to samozřejmě provalilo, tak se to řešilo. Ale nejtipnější na tom je, že vlastně jí se vytýká, že a rovnou se říká o ní, že je teda jako nějak sekta. Tak. Ale mně přijde vtipný, že já jsem zatím nikdy neslyšela, že by nějaký buddhisti tady někde něco, že by tady chodili, bodali by do lidí nožem, dělali by teroristické útoky, snažili se ostatní dostat na svoji víru a když někdo nejde s nima, jde proti nám, a, nebo s náma, jde proti nám a volali Allahu Akbar a vraždili lidi a podobné věci a nosili šátky a různé jako extrémní projevy náboženství, který vlastně jako tak úplně nepotřebujete. Několikrát denně se modlili i třeba v pokud jsou to doktoři, tak v průběhu operací a podobně, tak něco takového prostě jsem tady nikdy nezaznamenala od buddhistů. Já s buddhistama mám velmi dobrý zkušenosti, takže já s nima problém nikdy jsem neviděla, nezaznamenala jsem ho. Ani prostě jako na veřejnosti a tak, když teda pominu ten svátek světa. Ale už jsem jim docela odpustila. Tak tohle se teď vytáhlo, jo. A vtipný je, že lidi se samozřejmě na The Guardian vrhli. Na The Guardian vrhli. A smáli se mu a říkali, jako to je vtipný, tak vám najednou vadí tadyhle nějaká jako sex, jo, že tady, jo, říkají mu sexuální predátor tomu člověkovi. Vám tady vadí prostě najednou tohleto, tady na ní vytáhnete, když s tím nemá vůbec nic společného. A lidi se ptají, a kde byl The Guardian, když se děly ty rasistické útoky na ty, když pořádali ty gengy, většinou v severní Anglii, v těch městech, ty muslimské gengy. Jako ty orgie na těch dětskách, které byly vlastně navíc, ještě měly být chráněny státem, protože se jednalo vlastně o děti v takových jakoby dětských domovech. Dívky samozřejmě, velmi mladé ženy v podstatě už. Takže všichni se samozřejmě smějou, jako kde byl, jako proč najednou se tady útočí jako na buddhisty a jako najednou tohle je strašně důležitý, ale to se prostě hnedle na ní vytáhne a takový, ale že se muselo takovou dobu mlčet jenom proto, že prostě, co to je, tak jako když se něco, když něco udělají muslimové, tak potichu, potichu, protože přece, co kdyby náhodou někdo proti tomu pak řekl, že to je nějaký, a teď rasisticky se na ně vrhl, že to dělají ty muslimové, přitom to bylo jasný, tam nikdo jiný to nedělal, akorát ty úřady na tím zavíraly oči. To vám řeknu teď ještě jako v dalším videu, protože tam jsem to chtěla ještě rozvést. Jednu věc v souvislosti s tím liberalismem. To bude další video. A takže jako to oni prostě o tom se jakoby mlčí, ale jak něco prostě z buddhistů, tak šup. No, to je, tak teďko budeme jako mlátit buddhisty nebo co? Ale přitom muslimy vlastně de facto pořád chráníme. Islám se chrání, protože prostě islám budí v lidech agresi, proto, že je vlastně agresivní vůči a netolerantní vůči, projevuje se netolerantně. Ale vy vlastně v momentě, kdy teda vy se bráníte proti tomu, tak nesmíte a tak se radši veme a bude se útočit na buddhisty.
Tak jsem zvědavá, kdy zaútočí na Dalajlámu. Na Dalajlámu to. Já myslím, že další bude Dalajláma, to určitě taky sexuální predátor. To ještě uvidíme, prosím vás. Úplně, to se ještě dočkáme věcí. To. Ponětí, co se všechno připravuje. Takže to je spíš taková jako úsměvná záležitost, která je spojená teď s novým kabinetem, s novou vládou. Jo, ještě jsem, já teď nevím, jestli jsem, co jsem řekla, že ta Suella Braverman, ona je vrchní státní zástupce, to jsem asi neřekla. Tak ona vlastně je na General Procurator, což si myslím, že se dá přirovnat k vrchnímu státnímu zástupci, že jo. Aspoň doufám. Tak, to jsem neřekla. Tak jo, to je prosím vás tak nějak nejzajímavější, nejaktuálnější z posledních dnů. Mějte se hezky, moji milí. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Děkuji, že jste dokoukali až sem. Budu ráda, když mi dáte odběr. Pokud budete náhodou mi chtít přispět na moje další reportáže, budu moc ráda. Podívejte se více na zlondina.cz. Mějte se hezky, moji milí. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna.